Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Magic Craftu s Vendou. A Čus. jen tak mě teďka napadá, vidíš okolo mě bílej. Vidím. Nevím, čím to je. A to bude asi nějakým enchantem. Je to možný? Jaký máš na sobě enchanty? Počkej, na sobě nic, ale možná to bude. Není to tím letím. Ne. Tak nevím. Divný. Nevadí, aspoň Okej. jsi zvýrazněná. Aspoň vím, kde seš přes zdi. Jo, to je fakt. Okej, lidi, dneska mám slíbený, nebo co jsem vlastně říkala já, že bych strašně chtěla u sebe dělat, což máme tady krásné mé oblíbené, chtěla jsem říct teďka světlušky, ale myslím, slím včeličky a první, co potřebujeme, je ten skup, takže budem potřebovat sticky a Tady. nějakou vlnu. Tady máš vlnu. Okej. Bylo jednoduchý, co? Nečekala jsem, že Venda bude vědět, kde jsou tady věci, ale dobře. A tady máš sticky. Jo. Už Já jsem ti to si... připravil. Jo. To je divný. Já si tady jenom takhle narychlo uklidím nějaký věci, já jsem totiž zase opět těžila, nevím proč, ale fakt mě tady baví těžení. Tak jo, sticky mám. Já už to mám hotový. Aha. A že mi to kazíš takhle, tak já to taky vytvořím. Já kazím, že to jako Počkej, vytvářím dřív jakže, než kamže ty. to musím dát všechno? Takhle, Vlnu jasně. nahoru a jinak Dobrý, všude. mám to. No. Lalalala. A potřebujeme smoker, No i ten taky budeme potřebovat, ale ten tady vůbec nabíce není, vidíš to? To je divný. ale vytvořit ho můžem, teď koukám na to. Potřebujeme na to čtyři, ne, dvě vlny, stick a flint and steel a pak potřebujeme tin ingoty. Říkal jsi vlny, nechtěl jsi říct dvě ty Kůže. dvě kůže? Co jsem řekl? Vlny. Aha. Nebo já jsem asi slyšela vlny. Napište, když takhle lidi do komentů, co jste teda slyšeli, protože já teďku taky nevím, co jsem teda řekl. Jo. Maky mě Flynn tady and... takhle úplně mate. No, Matutě, já tady ten Flynn asi nemám. A máme nějakou vlnu, teda kůži. Jo, kůži máš u knížek. Nemám. Nemáš, tak někde jinde Já bude. jdu zabít krávy. Jo? Jo, tak já jsem ji asi sdělala. Je možný, že i já, když jsme dělali ty knížky a takhle. Ne, tak fakt není. Tak smůla, Vendo, musíš si tam dojít. Já už teda dva flinty mám, jenom vytvořím teda ten flint and steel. Tak se dělá takhle? Jo, dobrý. Oh, Maki, my dostáváme dárečky už, jak je prosinec. Hustý, tak Normálně, doufám, že když to pak uvidím. někoho, když zabiješ, tak No. dostaneš dáreček. Jasný, já jsem se nechtěla, jsem sem chtěla tohleto a... Zase stick a tin. Okej, tin bychom měli mít, teda doufám. Jo, tinu máme hodně. Jo, já už tam jdu, už to mám hotový. Jo, tak když tak hodíš to na mě, že já to vytvořím. Jo. A rovnou ti dám i dáreček jeden, hele, máme dva. Jezus, to je sladký, ale já chci to druhý. Otevři ho. Co se stala? Asi řekla bych, že uhlí. No, protože jsi byla zlobivá, no. Jo, Maki je zlobivá vždycky, tak proto dostává uhlí. Jo. Spíš Ne? ne, ale dobře. Ale Takže tady jo. máš pro sebe a já si udělám ještě taky. Krása. A tímhle tím vlastně čoudíme ty včely a tímhle tím to pak sbíráme. A co tady máme dál v klestíku? Mí 32 bronzu. K čemu tady potřebuješ bronz? Možná na ty další věci potom, ale spíš bych to viděl asi na ten Jdem. bee house potom. Jasný, tak jdeme spíš najít nějaký včely. Jo. Fakt nevím, kde můžou být. Nějak jsem to teďka nezjišťovala. Jako jo, když jsme se někam třeba s Venou vypravili, tak jsem nějaký viděla, ale necíleně. A vím, že jsme jedny měli tady dole, ale ty jsme zničili. Já kouknu tady někam jako Tady jinam jsou ty vedle. klasický, to jsou takový ty. V tomhle tom biomu to probudou nějaký. Já tady taky obíhám, tak aspoň oba dva můžeme koukat někudy jinudy, kde třeba kdo ho první najde, tak to má. Já doufám, že to budu já. Cože? Ale no, Venda. Mám ho! Mám ho. No, to Ne, mi nedělej. kecám. Kecám. Já jsem to prostě musel říct, víš. Mám ho! Cože? To není ale vtipný už, Maki. Počkej, ještě jsem se tam nedostala. Aha. Máš tady slovu, prosím tě. A to mě nezajímá nějaká sova. Teda už je blbý, že začíná večer. Já dám klidně den.
Jo, tak počkej, tak já se tady vystavím a klidně ho můžeš asi dát. Já bych nerada takhle, mám tady krásný tyhle ty černo-bílý. Mám forest. Bořeky. Mám hazelnuty. Jo. Jo jo. No, tak asi jsem je vyčoudila. Hoho. A máš z nich tento pláství? Ne, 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 to většinou nedostaneš, ale vidíš tuhle tu hetku. Co to je? Ježiši Maria, to je divný. Chudák slepice. Já bych asi našla ještě nějaký. Tady. Jo, červený. Tak pojď ven do teďka ty. Tak co mám dělat, pravý? No, než ten B-smoke. No. Čuť do nich a pak je seber tím druhým. Oh. Ha, ty ho tam máš? Pecka. Super. Tak vezmeš to, já mám plný inventář. Co by mě to překvapovalo. najde možná ještě jeden, aby jsme měli rovnou dva ty bee housey. Hele, tamhle máme zase černobílej. Dobře. Samozřejmě těch včeliček je strašně moc druhů. Ale mám tady nějaký další. Jo, super, taky vem. To je ten, taky ten červený mám. No jasný. Jo, mám taky. Mám taky, ježišmada, Vendo, kde seš? Tady. Kousek od tebe. Počkej, map, jo, dík. Tady. Hele. Tak. Ale to bude. Tak ne. Oh! Na. Pecka. Kouknem na to, takže my máme dvě princezny, dvě tyhlety, dvě princezny a jednu tuhletu. OK. Hele, tady ještě jen pro info, tady jsou nějaký ještě taky další. Ale to jsou podle mě jiný mod. Hele. Jo, to je podle mě jiný mod. Ale máš tam taky. OK. Tam je rovnou královna. Hustý. Tam je rovnou královna, vlastně vypadá úplně jinak. Tady máš taky ještě jedno, hele, počkej, taky to zkusím. Tady nad tebou jsou taky. Další královna. No, z těchto těch to je jiný mod a tam sbíráš královny, ale u těch nevím, jak se dělají to. Uměrně. Jakoby věci, jaký v tom jsou. Takový jako zajímavý, no. Hele, tady. Tady máš pak ještě, že jo, ty klasický úplně, že to vypadá jenom fakt jako úl. Jo. Když tady máš čaky, to už nezbíráme. To nemusíš ani vypalovat. Vypalovat? No, nemusíš. Ježíš, to je divný prase. Je špinavý od bláta. No, to teda. Možná bychom se mohli vrátit domů, aby jsme mohli jakoby stavět dál. Jako asi to vypadá na to, že půjdeme, protože teda už nevidím žádný. Tak jo, jsme zpátky doma. Uděláme hezky ten bee house. Jen mě ještě napadlo, já teď, když tady vidím ten upírský biom, no. Tak tam já se podívám. Dobře. Protože vím, že v upírském biomu jsme tehdy taky něco viděli. Jo, tam asi taky něco bude. Já udělám teda ten bee house. Takhle a jednu teda tu Jo, ne. Já jsem si nevytvořila ty... tohleto jsem si nevytvořila, stává se. Tak uděláme takhle a teďka už to bude fungovat. Krása. Já bych je možná postavila, ať to máme co nejblíž. Třeba sem, samozřejmě okolo budeme potřebovat kytky. Aby jsme vlastně udělali královnu, tak dáme tuhletu. A s touhletou se přetvoří a bude z ní královna. A bude už, vidíte, už je královna, bohužel tady mi zbyla jenom jedna. Ale potřebuju kytky, takže já jdu na počkat, já nějakou mám u sebe, nebo Venda jí spíš rozkop, nebo já jsem to byla. Tak budeme potřebovat kytky. Samozřejmě v tomhletom biomu máme kytky, ale není to žádná sláva. Mám ještě jeden a to je bílej. Úplně celý bílej? Jo, jmenuje se Forest Hive. No, vždyť to byl ten černobílej, ne? No, asi jo. Mám z toho Forest Princess. No, teď ten máme. Ale v pohodě, klidně ho vem. Mám. Stačí ti to? Jo, krásný, stačí to a teďka vlastně bude už hezky. Tady vidíte, jak hezky lítají, krása. Neodpovídá. Dobrý. A ještě bych udělala z těch. Samozřejmě budeme potřebovat, máš ty drony, ty malý, ty, co nemají korunku, Vendo? Ne.
Počkej, co jsem teďko sebral? Ne, taky to je princezna. Taky já bych právě potřebovala toho drona. Takže doufám, že tady najdem taky nějaký ty, samozřejmě kytky vezmu cestou. Můžeš mi říct, že už je zase noc? Divný, ale dám den. To bylo jako nějaké rychlé. No, hele, já jsem teda se portnul za tebou a mám teda nějak teda ty dvě princezny. Jo, já se tady kouknu, jestli tady to není někde v okolí, protože já bych ráda chtěla ty drony, protože přesně pro ty černobílý... nevidím. Žádný nevidím, to je špatná zpráva. A zároveň mám ještě to, ještě mám... Králík. Jak se to jmenuje? Mám ještě Meadow Princess, což my máme Meadow jedno, takže by tam se mi jaký mohl dát, ne? Ne, já potřebuju drony. Princeznu už nepotřebuju, takže to můžeš vyhodit. Je. Je to špatný, takové morbidní, ale už ji můžeš vyhodit. Dobře, no a mám jeden honeycomb. Aha, super. Samozřejmě z těch honeycombů pak můžeme vlastně získávat věci, ale na to potřebujeme už jiný zase ty vymoženosti, když to tak řeknu. Ty vogo, tady není žádný. Ne, viděla jsem možná. Jo, červený, doufám, že tam bude dron. Vlastně do toho, do toho, co vlastně ty beehousy, tak tam můžeme použít ty drony jakýkoliv. Jo? Jo, jo. Takže to je docela fajn zase, jako, že to nemusíš jako zase jo, dělat mám. Podle toho. Partneš mě na sebe? Jo, já jsem takovej jakože kousek od domova, ale... Dobře. Spíš tak dej lomeno home. To mám blíž, no. Já jsem čekala, že právě bršu toho. Ale tyhle ty už nám hezky taky lítají, krása, ať tam ještě pomůžu drona dát. Já pár taky ještě proskoumávám radši, ať ti pomůžu. Dobrý. Asi řekla bych, že ty, co tady máme takový ty nejvíc základní, co jsou, nebo ty, co asi nejvíc často jakoby najdete, pak samozřejmě jsou i jiný v jiných biomech, což jsou mnohem takový, ne že lepší, ale jsou těžký na ty, kdo vlastně koukal na ten, na... Co jsme točili předtím? Dobrodružňák. Dobrodružňák, tak tam vlastně ty včely potřebují mít svůj, jak to říct, musí být ve svém biomu, pro který jsou, takže třeba když bychom vzali nějaký včely ze zimy nebo z bažiny, který potřebují hodně vody, tak by tady nepřežili a nic by tady nedělali. Jo. No, nicméně, já jsem teďko tady jim získal Solid Ender Eye, tak jsem si říkal, co to sakra je. No, ještě tam máme teda nějaký ještě Impregnated Casing, což vůbec ráně třeba nevím, o co go. Aha. A má se to vytvořit v Carpentru, takže si asi nejspíš budeme muset teďko vytvořit Carpenter. Aha. Který se dá udělat teda pomocí toho, když půjdeme teda v té questline na těch 32 bronz. Bronzů. Jinže ten bronz máme dole, takže to stačí jenom dát jako do inventáře a máš to. Aha. V podstatě ano. To je takový jako jednoduchý. A můžeme rovnou pokračovat jakoby i dál. Takže ten máme tady, to je copper, bronz, že jo? No. A já myslím, že máme bronz, máme copper. tak to je na prd. A jak se dělá bronz? Ale já jsem ti ho sem někam dávala, nedávala. Asi ne. Já myslím, že jo. Tak prej ne? Přemýšlím, z čeho se teda vykraftí bronz? Bronz dust? Small pile of bronze dust? Počkej, ale tady to fakt jako nikde není, možná fakt ten bronz úplně muset asi někde nakopat, ale... Je to divný, teda jako... Pyrited dust? Už tady bronz. Máme samý dusty, ale prostě bronz tu není. Tady je bronz. Kde? Bronz blend, ne, jakože koukám tady na to. Stinu a kopru. Stinu a kopru? Jo. Kopr a tin máme, takže můžeme ho udělat. No jasně. A v čem se to teda dělá? Jako máme dáš do krafťáku? Ne, dělá se to v nějaký peci. Alloy kiln. Ne. Jo. Ne. Jo. Alloy kiln, jo. No. To si děláš legraci. Ne.
Tak já se na to jdu podívat zase, jak se to kraftí celý, protože to se máš zase na co těšit. Dobře, teď čekáme. Tak Maki, asi jsem teda přišel na to, jak se to teda kraftí. No, povídej. Mělo by to být teda z briků a ze sandstoneu. No. Z čehož teďka, já jsem si teda nahoře udělal právě ty briky, to no. Můžu vyhodit, to nepotřebujem. Stačí, když uděláš takhle a takhle, můžeš si všimnout. Já to neuvidím. Aha, pardon. Tak mám teďko 4 tyhle ty kiln briky. Kam bych to měl teda dát zase? Místo nějaký. Počkej. Ono to bude malý. Mělo by to být 2x2x2. Jo. Okay. Takže jenom takovýhle krásný místečko udělat. Počkáme, než teda Maki to vykope. Ještě jeden a dáš to doprostřed, jo. Dobře. Tak, raz, dva. Tak a já si jdu ještě nahoru pro ty briky, co se mi tam ještě dělají. No. A pak se to má takhle tam na sebe dá. No. A jenom by se to mělo ještě nějakým klíčem, nebo snad kladívkem, by se do toho měla udělat dírka. No. A to je všechno. Ok, a my to kladívko máme? Myslím si, že ne. Budeme ho muset udělat, to je snad jednoduchý. A nemáš dva sandstone, prosím tě? Jako u sebe? No třeba. Kdybych je sebrala? Já nevím. Já nemám, ani my taky nemáme nahoře. Tak já to jdu najít zase, no. Jo. Ono, my jsme to vlastně předtím vypláceli na ty skla, no. Bohužel. Hele, ale dobrý, tady máme písek. No, takže vidíš, čas zvládneš. Dej mi minutku. Já teda ještě kouknu na tu pec, jak funguje. Tak jo, Maki, asi to mám teda hotový. No. Už jsem to teda tady nějak dodělal a schválně, hele. Takhle by to mělo být. No. Snad teda, aspoň v to doufám, jako. No a teď musíme teda udělat nějaký to kladívko. Což hned ti řeknu teda z jakýho, jo, Engineer's Hammer se jmenuje, jo. Takže já si to budu rychle najít. A mám ho a dělá se ze dvou tyček, dvou ironů a jeden string, tak to je jednoduchý. Tak to je jednoduchý, stringy máš v čestce, kde jsou zvířata. Jo, dobře, takže dva irony, tyčky mám a stringy mám tady. Super, no to už máme fakt jako jednoduchý, díky bohu za to. A uděláme hned, aby to teda fungovalo, uděláme ti ten bronz. Krása. Tak a jen prosím, ať to teda teďko fakt jako funguje. Hamá, dobře. Jo, hele, mi se to přetvořilo. A jak roztomilé. Takže nahoru, to dej. Očkej, já je nemám u sebe. Cože jsme to říkali, tin a bronz a tin, ne, kopr a tin. Kopr a tin. A dolů akrát musíme dát podle mě nějaký, no podle mě možná ten pulverizovaný, no ten tam nepůjde pulverizovaný koul. Tak čím bychom to teda mohli, já nevím, asi klasický, jo, aha, ty se tam dal, pardon, já jsem se nekoukal. Já čekal, kdy jakože, podíváš se už sakra. Já jsem se nekoukal na obrazovku. Ne, dobrý, Vendo. No, dobře, no. Ale už se nám dělají. Krása, já tam možná ještě přidám ještě nějaký uhlí, kdyby náhodou aspoň se nám toho udělá více. Ale aspoň, že se toho dělá docela jako dost. Po čtyřech se to dělá, to je celkem dobrá pec, jako. Vlastně za chviličku budeš mít těch 30, kterých potřebujeme. Jo, jo, právě. Takže krása, my si chvilku teda počkáme na těch 30 a pak budeme pokračovat. Už máme krásných 32, Vendo. Takže questík se nám udělal. Super. Rovnou si vezmeme, co dostaneme. Aha, špagety jsem dostala. Špagety? Špagety. A teďka si uděláme tohleto, ok, to se dává do kolečka a potřebuju 4. Mám kouzelnickou hůlku. Hustý. Nějaká jakože lepší možná. Mám to. Další questík tohleto, sice nevím na co to je. Mě celkem nevím. Ten studi casing. To asi jako nějaká součástka. Oh. Ale můžeme udělat ten carpenter teda. Jo, tam ho potřebujeme. Což je bronz. A sklo. A ten sturdy, no. Tak já vezmu sklo. Teda jo, my máme vlastně hodně skla. Máme fakt hodně skla a vezmu rovnou ještě bronz, protože já už ho nemám. Tak trochu jsem ho už vyplácala. Takže, jakže to patří? Doprostřed je tohle, sklo je nahoru a dolů. Aha, ano. A okolo je ten. Jo, přesně. Krása, máme to.
Tak jo, tak já nevím, jestli to bude, asi to nebude potřebovat žádný pohon, takže to můžeš klidně dát třeba sem. No, já doufám, že ne. Jsem to nejklidně, tady máš takový místečko. Já si myslím, že to právě pohon bude muset dělat. Jo, ale právě nevím jaký. Já už taky nevím, ale vím, že jsem to nějak zapojovala. RF-ko. Počkej, to je tohleto RF-ko. To je tohleto. Tak to vykopej, no a hoď to jakoby z... No, zkus to tam prostě šoupnout. Stored RF-ko, jo. Mělo by to fungovat. Mělo by to fungovat, jo. No, mělo by to fungovat, takže OK, můžu si ale vytvořit tím pádem... Co jsme to chtěli vytvořit? Já nevím. Jo, ten impregnated casing, což reálně nevím k čemu. Jo, a můžeme potom vytvořit apiary. Takže jo, uděláme a centrifugu bych mohla ještě vytvořit. Hele, Maki, potřebujeme jakýkoliv dřevo a dát ho do kolečka tam. Tak já tady něco nějaký vezmu. No. A zkusíme to teda, jo. Jestli to a já teda vytvořím ještě ten, tu centrifugu. Tam dávám jenom kopr a vlastně to úplně v podstatě se to dělá stejně. Dobře. Udělej centrifugu. Centrifuga. Já bych jako celkem jako někdy chtěl jít na centrifugu s Maki, protože Maki nás tam nikdy se mnou nechce jít. Ne. To je hrozný. Já už nahoře teda v té centrifuze dělám ty honeycomby. Aha. Z tohle to dostávám snad jenom dřevo, myslím, že, nebo... dostávám teda honey drop a myslím, že dřevo. Hele, já koukám, já si potřebujeme nějaký recept ještě na to. Jo, to vím, to je taky složitý. Teda to si pamatuju jako z minulýho. To si já vůbec nepamatuju, jak se to dělá? Pak bych mohl udělat ten fabrikátor. Tam myslím, že u tohleto Vando ty si vůbec jako do toho nedělal, protože jsme nevěděli, protože tam já to vůbec ani nebylo tolik napsaný. A já vím, že jsem se tam s tím promnutím jako srala. Hele, honeycomb jsem tam hodil. Aha, šikulka. A že to ani jako nějak moc nefungovalo naposledy, nebo nevím. Ale co bych mohl dělat, ten nějaký hezký crafting, jak tam je. Tam potřebuji glass a gold, takže já si dojdu ještě pro goldík. Sice nechávu, k čemu je tahle ta ryba, co jsem teďka vyhodila? Máš swarmer, můžeš to sníst? Jo. A nevím. A ji vypálím za chvilku, neboj. Ok, takhle a čtyři, jo, a ještě potřebuji teda čestku. Dobrý, tu tady máme, krása. Takže čestka byla dolů, tohle bylo doprostřed, tohle bylo na krajích a sklo bylo takhle. Jo, pecka. Takže máme nějaký jiný krafťák a řekla bych, že to vypadá trochu jinak, ok. A, dobře. To fakt vypadá trochu jinak a řekla bych, že do toho taky budeme potřebovat pak elektriku. Elektríku. Elektríku, takže to možná hned přesunu, samozřejmě vezmu si i tady kábly, ať to vlastně není všechno při sobě, takže tady ti to tak jako trošku rozdvojím, Vendo. Aha, já tady koukám na ten impregnated casing ještě, jak se teda vytváří, no. Jo. Já si vezmu odměnu sem, co to je, hustý. Fermenter. Máme squeezer. To máme taky. Squeezer, to vypadá jak? No, fermenter, centrifug, nemáme podle mě squeezer. No, asi ne. Tady mi to píše, že vám potřebuji ještě squeezer, tak nevím. Bronzový. Jo, tady ho mám. Squeezer, ten se dělá taky pomocí sturdy casingu, ten co si dělala. Aha. A kolem tinningoty a nahoře a dole je zelený, nebo jakýkoliv světlo, sklo teda. To už potřebuje dokonce i vodu. Tak, tenhle ten stroj je fakt namakanej. Čumte na to, co tam všechno potřebujete. Jako je toho nějak hodně, no. To už je jako moc na mě jako, že tomu nerozumím, takže spíš bych tohle jako nechala. To je spíš jako na okrasu, že máme krásně všechny tři. A ten studi casing se dělá jak? Z bronzových ingotů, koukám. Jo, to udělám. Ještě vycraftím, neboj. Jo. Sherrywood, Wawood, Pooperwood. Jo, a tohle se dělá teda v Carpentru. A tam potřebujeme už olej. To se mi nelíbí. To se potřebujeme v tomhle... Jo, to si asi... Ty už to tam dával? Co?
ten Oakwood, nebo to se mi tam ukázalo. To jsem tam dal já. Jsi tam dal ty, no a právě tam potřebujeme ještě seed oil. Jo. Což už jako není moc jednoduché, co si budem. Na to už potřebujeme zase různý jiný Hele, mám skvíze. Ty stroje. Koukej. Oh. To je další stroj zase. Jasný, ježiši Maria. Tak myslím si, že s těma dvoma jsem v životě nepracovala. No a on mi tam píše, že tyhle ty věci teda potřebujeme. A potřebujeme 64 stíků, seedů. No. Z vítu. Minimálně 64. Takže jako prostě jeden stack. Okej, to bude... Máme 8. Jo. Mhm. Tak. Nahoře, maximálně nahoře ti můžu jako dojít. Já jdu nahoru. Nahoru jdeš, jo. Ale jo, máme tady docela dost právě toho obilí. No tak já to tady nějak po to. Pokosíš. Ano, pokusím se teda, až si to odlagne. A... Tohle je stále nic. No. Uvidíme, no. No tohle to je fakt jako, jo, tady mám dokonce i hezký česnek. Už mám stack, úplně v pohodě. Jo, a nemohl jsi to rovnou i zasadit? No já chci to sebrat co nejvíc a pak to zasadím, neboj. Jo. Proto mi tady děláš bombard. Jo. A navíc potřebujeme toho stack, tak jako, hele, ta žížela. No to jsem tam dala já. Ona mi kypří půdu, víš. Jo takhle. Ono, když ji někam dáš, tak ti tam automaticky udělá na 3x3 pole. Jo. A stará se o to hezky, víš. A tady ještě obilí vezme, že ho? Jo. A hezky se mi o to stará. Právě toho, těch seedů teda teďko moc nemám, no, jak jsem to vlastně musel zasadit. A kolik toho máš? Tak to nezasazuj. Teď už mám zase stack. No tak zasaď jenom to, aby si měl stack, ne? Takže 32. No, když to ti stačí. Tady rozmnožím si krávy. Rozmnož si krávy. Kravičko, pojď sem, ještě vás dvě rozmnožíme. Dobrý, mám to, mám taková 62. Taková hezká černoučka se mi tady narodila. Krása. Pojďme to zkusit, Maki. Jo. A Katra, nevím, kam to mám dát. Možná do toho skvízeru, ale vlastně z toho skvízeru se dostane ten olej vlastně. Asi jo, já si to už moc nepamatuju. Hele, hodím sem teda skvízer. Ha, koukej na to. Jo, vytváří se toho ten seed oil. Jo, pecka. Krása. Takže vlastně takhle budeme mít teda nějaký olej, který můžeme teda potom použít na to, aby se nám teda něco vytvořilo v tom carpentru. Jo. Tak to zase není tak těžký. A tím pádem horší. Já se spíš musím podívat, jak se dělají celky. Bakit. Celky? No, to jsou ty nádoby na tu vodu, ale já nevím, ona tady není ukázaná, nebo nevidím prázdnou. Nevím. Nevadí. Nevadí. Nevidím tady tu prázdnou, abych se mohla podívat, jak se vlastně dělají. Empty, jo, už to mám. Glass, pane a tin. OK. To se bude hodit, Vendo, protože z toho právě pak můžeš vzít ten olej. A abys to vlastně nepoškodilo. Cože jsem to říkala? Sklo a tin. Tin. Jo, aha, my jsme asi teoreticky použili všechny tin. Já mám u sebe. Jo, ty ho máš, Pardon, jsem neposlouchal. Okay. Ty vago, už jsem měla smrt před očima. Ne, jako fakt. Mám jich 16, to ti bude stačit. Víc jich nedostaneš. Jakože ten oil tam je, jo. No. Ale... Já jako... chci, aby jsme to vzali, víš. A já nevím zase, jak se to bere. No ono ho ještě dost málo, víš. Aha. Ono ho tam teprve 400, ty potřebuješ 1000. Ok, tak čekáme. Já myslím, že to ani neuděláme, Maki. Myslíš? No. Jo, to asi ne. No nic, ale máme to takhle, máme to na dobrý cestě a vím, jak se to dělá.
Tože to je krásný. No nic, zlatička, já to tady hezky končím. Olej se nám dělá, samozřejmě budeme potřebovat více sídu, aby jsme pak mohli udělat krásně tohleto. A budeme pokračovat teda u Wendy a doufám, že se vám to líbilo a příště uvidíme, co budeme dělat. Takže se mějte krásně a čus. Čus.